Kolik registrujete hlášení zásahů u mladistvých po požití alkoholu ve věkové kategorii 11 až 16 let v roce 2010 a zda více u dívek či u chlapců? Takže v tom roce 2010 jsme my jako městská policie zjistili 4 případy požití alkoholických nápojů u osob mladších 18 let. Byly to případy 2 slečny, jedna měla okolo 14 let, druhá 15 letá. Ty tvrdili, že nalezli láhev vodky v parku, kde teda ji otevřeli a na lavičce ochutnávali. Musíme říci, že naše hlídka toto zjistila pomocí městského kamerového systému, kdy uviděla, že tyhle 2 slečny nám leží u lavičky na zemi, no a samozřejmě jim bylo zlé, špatně, skončilo to na sociálce pohovorem a dalším postihem. Jaká a jak často provádíte preventivní opatření, náhodné kontroly v restauračních zařízení, legitimování skupinek mladistvých a podobně? Strážníci kontrolují téměř každý týden namátkově restaurace, bary, provozovny, zda se zde nenalévá osobám mladších 18 let. A musíme říci, že téměř vždy ta kontrola je v pořádku a k tomuto nedochází. Jaká opatření, postihy se týkají rodičů, zákonných zástupců, kteří mají v péči nezletilého? Rodiče jsou předvolány se svými ratolestmi na sociální odbor, kde s nimi pracovnice sociálky provádí pohovor, popřípadě jim nařídí dohled. Jak probíhá spolupráce s dalšími složkami, jako například školou, sociálními pracovníky a jsou vůbec kontaktovány? Tak se sociálními pracovníky jsme v úzké spolupráci. Pokud my jako strážníci toto zjistíme, požití alkoholu mladistvým, nezletilým, tak předáváme pomocí úředního záznamu tyto informace pracovníkovi ze sociálky. Všechno, děkujeme. Kolik registrujete výjezdů za rok 2010 k problematice opilého mladistvého, respektive k následkům, které opilost způsobuje, jako je například tonutí, úrazy a podobně? Naštěstí výjezdů k těmto vysloveně mladistvím není zas až tolik během roku. Za loňský rok jich bylo 7 nebo s otazníkem 8 výjezdů, které spadají do této kategorie. Jedná se opravdu o mladistvé lidi, kteří teda pod vlivem alkoholu buď teda se dostali do stavu takové otravy alkoholu, anebo to mělo za následek nějaký úraz. Můžete vymezit věkovou hranici, které se tato problematika nejvíce týká? Tak nejčastěji, pokud budeme mluvit o kategorii mladistvých, se to týká věku, řekněme, od těch 12 do 15 let. To je taková ta nejrizikovější kategorie mladých lidí, kteří již jsou na prahu dospělosti, ale pořád ještě tu dospělost nezvládají v té plné šíři. A na druhou stranu jejich organismus absolutně není přivyklý, nemá žádnou zkušenost s alkoholem, takže v tomhletom období prostě jsou nejzranitelnější a nejcitlivější na požití alkoholu. Je možno jednoznačně určit, zda se tato problematika týká dívek nebo spíše chlapců? Tak jednoznačně se to určit nedá, jestli je to jednoznačně převažují dívky nebo chlapci. Spíše bych to specifikoval tak, že co se týče ročního období, to znamená období jara, já nevím, měsíc lásky a podobně, tak zde převažují nešťastné lásky a na to jsou citlivější děvčata. Zase co se týče konce roku, Silvestr, oslavy nadcházejícího roku, tak tam jsou zase větší hrdinové chlapci, kteří teda se to snaží více oslavit. Jaký je další postup po odevzdání mladistvého do nemocniční péče? Kdo je kontaktován, jaké se vedou záznamy a podobně? Pokud je do nemocniční péče předáván mladiství pod vlivem alkoholu, to znamená do 15. roku, vždy jednoznačně je předáván na dětské oddělení příslušné nemocnice. Jsou informováni rodiče, je informována příslušný odbor sociálních věcí příslušného města a dále teda v každém případě zůstává v nemocnici, není odesílán na záchytnou stanici. Pokud jedná se o člověka nad 15. rok věku, jsou zase informováni rodiče a zde už ta sociální záležitost není tak přísně jaksi hlídaná.